25. března a na základní škole Komenského alej probíhá Den otevřených dveří. Já jsem Sofia Antoniová. A já jsem Jakub Párka a budeme vás dnešním dnem provázet. Začíná nové vstupní vestibulu, kde žáci naší školy přivítají návštěvníky a seznámí je s programem. Teď půjdeme do učebny chemie, kde žáci s paní učitelkou Svorníkovou připravili pár chemických pokusů. Žáci 9A předvedou výrobky z hodin fyziky. Nacházíme se v učebně informatiky, kde můžete vidět práci s programovatelnými beruškami Bluebot a programování v jazyku Scratch. Momentálně se nacházíme na stadionu Mládí a můžeme vám zaručit, že pokud se rádi hýbete, na Mládí si protáhnete tělo společně s učiteli tělocviku a našimi nadějnými sportovci.
našich kuchyňkách dostanete k nabídce všelijaké lahůdky, připravené od naší paní učitelky Rušovské. Naše keramická dílna je skvělým místem pro vyjádření své fantazie a kreativity. V našich dílnách si můžete prohlédnout výrobky vyrobené žáky naší školy. Učebně anglického jazyka, takzvaný kobereček, máme prezentaci všech jazyků, které se na škole učí. Čau, tohle je náš nový kamarád Kuba a vůbec neumí česky. A děti, napadá vás něco, jak bychom se s naším novým spolužákem mohli dorozumět? Ahoj, já jsem Áďa. Hello, I'm Áďa. Hi, Áďa. Čau, já jsem Amy. Hello, I'm Amy. Hello, Amy. Ahoj, já jsem Jole. Hello, I'm Jole. Hi, Jole. Hello, I'm Vojta. Hi, everyone. Hello, I'm Zora. Hi, Zora. Já mám ráda čokoládu. I like chocolate. I'm sorry, that's unhealthy. No. Já mám ráda špagety. I like spaghetti. Spaghetti is good. A děti, chcete vy Kubovi říct vaše oblíbená jídla? I like sushi. Sushi, co? Ještě někdo? Nesete se. I like cheese. Cheese, good. I like ham. Ham. No a Kuby také zajímalo, určitě, co rádi děláme ve volném čase. Já ráda čtu. I like reading books. I'm sorry, that's not for me. No. Já ráda skáču přes žádlo. I like sleeping. No, sorry. Já ráda hraju basketball. I like playing basketball. Basketball is good. A já rád tancuju. I like dancing. Max dancing. Let's take a picture, you and me. Look at the camera, 1, 2, 3. Let's take a picture, you and me. Look at the camera, say cheese. Okay, let's make a happy face. Happy face. Ready? Cheese. OK. Znáte základní krok, je velmi jednoduchý, my tomu říkáme šlapání zelí a ruce to zvládnou, no a není, co byste vlastně na tom anglicky nezvládli. Say cheese, 1, 2, 3, you and me, to všechno znáte zhodně. Přidej se, kdo chce. Let's take a picture, you and me. Look at the camera, say cheese. Žáci školního parlamentu pro vás připravili jarmark, kde si děti i rodiče mohou zakoupit výrobky našich žáků. Výtěžek bude použit na zvelebení prostředí naší školy.
vaření s hořičkem si můžete zapíchnout takhle do květináčku. Krásná jahodní výzdoba. Míříme do čítárny, kde si pro vás žáci připravili různé vystoupení, například zpěv, tanec a drama. Když máš srdce zdihlé, když máš koníče, tak dej si kluk cihle, pěstou koníče. Upeš třeba chleba, postav třeba zeď, žal se krásně střeva. V důsledku poruchy elektrického osvětlení vám sehrajeme výstup Maja Kostelky. Manželko, nevadí ti, že odcházím z domova a nechám tě tu samotnou v našem bytě, který je zároveň krejčovskou dílnou? Nevadí. Vím, že jako krejčí musí za svými zákazníky z domu, když nám tak často vypínají světlo a ty to nevidíš na práci. Tak s bohem, manželko. S bohem, manželi, a nebouchej dveřmi, ať neprobudíš dědečka, který spí ve vedlejší místnosti. Je pryč, už jsem se bála, že neodejde. Každou chvíli totiž přijde můj milenec František Křížík. Má továrnu na elektřinu a udělá poruchu, kdykoliv chceme manžela vystrádit z domu. To jsi ty, miláčku, pojď dál, vzduch je čistý. Drahá, konečně tě držím v náruči. A jaké máš pevné boky. Ale to je krejčovská pana, Františku. Promiň, a teď jsi to ty? Nejsi pana? Ale Františku. Už tě poznávám. Kdybys byla pana, měla bys tady odstít podlaze dřevěnou štangli. Kde jsi, Františku? Tady, miláčku, smím tě políbit. Polib mě, Františku. Ale mně připadá, že máš v kuse fajku. Dědo, vy jste tady? Jo, hledám svíčku. Proto tu s tebou je, že mě pořád olizuje. To je Benouš, můj muž a tvůj syn. Běž spát, najdu svíčku sama. Tak já jdu. Dobrou noc.